jménem si, abych vás srdečně vítal, přicházíme vyslechnout hudební dílo do kostela. Hudební dílo barokní. Jeho autor neskládal hudbu pro koncertní pódia. A tato hudba nebyla provozována, aby dobývala slávu svému autorovi nebo interpretu, ale byla to hudba, která měla oslavovat Boha. Měla se dotýkat absolutní lásky, aby člověk nalézal přes absolutní lásku, lásku lidskou, částečnou, limitovanou. A v ní nalézal sám sebe. Kéž se dnes podaří v tomto kostele, můžeme říci na tomto místě Božím, dosáhnout právě tohoto. Přeji zpěvákům, muzikantům, dirigentovi, aby to i pro mě bylo něco, když se dotknou této kvality. Pěkný večer. Tam zpívá jiná sopranistka jménem Iveta Fendrichová. Takže na poslední chvíli naskočila Iveta Fendrichová. A totéž se přihodilo s Martinem Šujanem, který s Kateřinou Šujanovou nejsou, no vlastně jsou lehce v příbuzenském svazku, ale nejsou to manželé. A Martin Šujan opět taktéž indisponován nemohl dnešní roli zastat, takže na poslední chvíli na něho, za něho zaskočil Tadeáš Mozart. Dobře, stane všechno, já jsem ten program, který vy máte, vysloval o dnešním skladateli, nepsal a četl jsem ho před koncertem a je napsán úplně skvěle, takže si ho určitě přečtěte, takže vás nebudu už více zdržovat slovy o velmi výjimečné sbírce a o velmi výjimečném skladateli, který působil v Olomouci a přeji vám hezký večer. Thank you.
Thank you.
Thank you.
nejenom technických, jsme si nenastačili žádný přídat. Takže snad už přijete příště na náš koncert, který bude zpátky. Tak vám ten přídavek připravím. Děkujeme mnohokrát.